iPhoník. Ty vole. Ty čo, iPhone, vole. Nic, to je dobrá, furt v pohodě. Ty vole, takový drát, vole, to. Drát, vole, ty. Že to byly rány, to spojil, to byly kamínky, nebo co? Vteřina je slabý. Ale kamínky tady teda šíle. Ty vole, to je smrad jak hovado. Že to úplně lepí, dívej se. No, takže to gula. Bacha jebla, vole. A hovno. Ale je prázdná. Není. Jsi mi zamotal drát do řetězu, ty vole. Já si říkám, že to začalo na to. Dívej. Ta tam bude Číňaňula, vole. Proč brečí na něm? Já to slyšel, že